Krásný den, milí diváci. S velkou radostí a svým způsobem velkým očekáváním vítám Peťu Chobota. Ahoj Petře, ahoj, buď u nás vítán. Děkuji. Já jsem se tě pozvala dnes z mnoha důvodů a ke všemu se dostaneme. Dobře. Každopádně chci se zeptat, jak se máš a jak se ti daří. No, mám se skvěle, mám se pracovně. Jako vždycky zavolen, u tebe. Zavolen spoustou práce, ale je to perfektní. Chystám se do Peru. A chystáš i knihu? Chystám knihu, ano. Začal jsem zpracovávat svoje staré poznámky ještě z 90. let a zpracovávám období 4 let v 90. letech, kdy jsem absolvoval ten jakýsi šamanský výcvik v Andách. Duchovní zasvěcení. No, dá se ho tak určitě nazvat. Byla to spíš řada takových, můžeme říct, zasvěcení, nebo spíš takových vyškolení. A během těch 4 let se mi podařilo zvládnout jakoby několik těch stupňů absolvovat díky mým skvělým učitelům. A tak je to především taková podsta těm mým učitelům z té doby. A samozřejmě snažím se popsat naprosto teda pravdivě, bez jakýchkoliv, jak to říct, takových těch ezoterických přikrašlování, jo? I bez, řekněme, nějaké glorifikace toho andského šamanismu, to, co se tam dělo. Tak doufám, že to čtenáře zaujme. Je to v podstatě velice střízlivě, si myslím, popsáno. No a jsou to věci, které se týkaly výcviku, takže snažím se tam popsat ty techniky, popsat tu filozofii, je to vloženo do nějakého příběhu, svým způsobem a hodně archetypálního příběhu, je to takový boj dobra se zlem, jako to bývá v pohádkách, ovšem tohleto pohádka není, je to naprostá skutečnost, takže jakoby v tom příběhu, tak jak se to skutečně odehrávalo, probíhají postupně setkávání s těmi skvělými lidmi, kteří tehdy byli tím zdrojem informací pro mě a kteří mě učili. Mm-hmm. A v podstatě to začíná tím, jak jsem se seznámil v Limě se svým učitelem Donem Nestorem, který byl vysoký zasvěcenec toho andského systému Mosok Karpaj. Zároveň to byl profesor antropologie na univerzitě v Limě. A já jsem se k němu dostal právě jako biolog, jako mladý biolog, který se tam zabýval jednak ekologickými, environmentálními tématy a jednak teda i studiem té fytomedicíny. No a dostal jsem se právě takto k tomu Donu Nestorovi a ten mě napřed školil v Limě ve svém krásném sídle na Miraflores, jo, u oceánu Pacifiku. Samozřejmě jsem tam přicházel i s dalšími jeho žáky a potom mě de facto vzal do Ant a začal mě seznamovat se svými přáteli, kteří tvořili tu síť, jakousi síť těch medicinmanů, těch mistrů, andských mistrů, kteří spolu byli v kontaktu a de facto každý byl specialista na něco, odborník na určitou věc, na nějaký obor a já jsem měl možnost se postupně takto zaškolovat a měl jsem možnost se seznámit s těmi životními příběhy těch lidí. Takže byla to poměrně taková ještě pohnutá doba, protože místy ještě v Andách řádilo Sender Luminoso, Světlá stezka, což byla marxisticko-maoistická organizace, tedy extrémně levicová tak organizace, takže nám tam někdy šlo doslova teda o život v některých oblastech. No a v podstatě nechci úplně prozrazovat všechno, ale právě souvisí to trošku i ta aktivita těch levicových extremistů tam s aktivitou lidí, kteří se tam zabývali de facto tou jakousi černou magií, ti bruchos, kteří podporovali právě tu světlou stezku. Jo, a takže je de facto je to takový příběh z té doby, který pokrývá tu dobu těch 4 let.
snažil jsem se o co největší autenticitu, o objektivitu. Není to vymyšlený příběh. No a jsem zvědav, jak se to podaří z těch starých zápisků, psaných ještě rukou někde v Andách, jo, rozmočených a s různýma skvrnama od všeho možného. Jak se to podaří teda teď přepsat do takové formy a zpracovat, aby čtenář byl vtažen do toho děje a spokojen, pobaven a zároveň teda se taky dozvěděl něco o tom andském systému. Já si myslím, že v této knize budou hodně klíčové věci, které mohou lidem pomoct pochopit vůbec tu indiánskou filozofii andskou a vůbec pochopit to, jak ti maestrost, ti mistři andští, ti zasvěcenci, jak vůbec fungovali v té době, v těch 90. letech a jak ještě, řekněme, dnes teda fungují samozřejmě jejich pokračovatele další. A o čem to celé je? No Petře, teď jsi sám vlastně učitelem, duchovním průvodcem a taky svým způsobem bylinkářem. No to spíš. No a poslední dobou to nemáš úplně snadný? No, nespomínám si, že bych to někdy měl až tak snadný v tomhle životě. Nechci si samozřejmě stěžovat, jako já si myslím, že jsem na této planetě prožíval úžasné věci během uplynulých let a desetiletí. No, ne, já jako v žádném případě sám sebe bych nedefinoval jako nějakého učitele, ale jsem biolog, u toho bych asi zůstal a ten bylinkář, to mi naprosto vyhovuje, tady to označení, protože tou fitomedicínou se zabývám x let a v podstatě je to oblast, která je mi nejblíž, jo, co si budem povídat. De facto tou jihoamerickou fitomedicínou se zabývám už dneska 23 let a měl jsem právě i skvělé učitele na místě v té Jižní Americe, jako byl třeba misionář polského původu Schelliga, doktor Schelliga, který v podstatě jako jeden z prvních Evropanů začal zkoumat účinek těch jihoamerických rostlin tak, jak Indiáni ho vlastně inspirovali. A on dělal misionáře v oblasti kmene Machigenga a ti Machigengové, co mi vyprávěl, poté, co se de facto začlenil do té jejich společnosti, poté, co vyhrál soutěž ve foukání foukačkou, foukání té střelky, toho virote takzvaného, jo, té střelky foukačkou, tak vyhrál. Tak a vzali ho, přijali ho de facto za svého, protože on se k ním choval opravdu jako rovný k rovnému, choval se k ním s úctou k těm Indiánům, tak mu začali prozrazovat ta svoje tajemství a prozradili mu účinky různých rostlin, třeba vilka kory a dalších rostlin. A on vlastně první začal tyto věci zveřejňovat a začal dělat výzkumy na toto téma, takže měl jsem ještě možnost s tímto skvělým člověkem se seznámit a samozřejmě s dalšími skvělými učiteli v té době. No a to je de facto to, čím se zabývám. To je ta moje odbornost a zabývám se tím dodnes. A přineslo to snad i nějaké plody. Založili jsme Inku Botaniku, že? Ve které se to nějak zúročuje, tahle ta 23letá práce, ať už v terénu nebo v laboratoři. A v podstatě tohleto je jakoby moje práce, co se týká té veřejné práce, když pracuji s lidmi v sálech. Samozřejmě je to taky součást mého života, mého působení, ale je to něco, jak to chápat, je to nějaká inspirace. Nabízím nějakou možnost, protože jsem zjistil, že ten andský systém perfektně funguje, že ten systém
mozok karpa skutečně funguje, že je možné měnit lidské životy i bez těch rostlin, jo? Že je možné je měnit pomocí určitých speciálních technik, kdy se pracuje, my bychom řekli, s informací a s energií. A vím, že ty věci fungují, že to může zlepšovat lidské životy po zdravotní stránce nebo po jiných stránkách, tak se to snažím nějak rozšířit, dostat tady tu informaci k lidem, protože nevěřím v náhodu, myslím si, že když mi bylo umožněno tím supersystémem bytí, tím životem jako takovým, se dostat ke zdrojům informací tady toho typu, takže je svým způsobem v uvozovkách mojí povinností to jakoby dostat dál a je to z mojí strany prostě nějaká inspirace. No v podstatě tvoje meditace pomáhají lidem v jakýchkoliv situacích a doma se ti poslouchají a nechají si i skrze tvé meditace léčit. No hodně lidí poslouchá meditace, určitě já jsem někdy překvapený, ne že bych žil až nějak moc společenským životem nebo chodil někde moc třeba po městech nebo po Praze, bohužel moc času nemám na to, ale často se setkávám na místech, kde bych to vůbec nečekal, se skvělou reakcí lidí. Nevím, čemu to přičítat na vrub, jestli synchronicitám, anebo že potkávám tolik lidí, kteří poslouchají třeba tyhle ty meditace, no moje. Já se snažím ten andský systém zabalit do nějaké snesitelné formy pro Evropana, protože vím, že Evropan třeba se nebude zakopávat do hlíny nebo do bahna a takhle dělat očistu, tak se to dělá pomocí imaginace, že se napojuje na matku zemi člověk a probíhá to v imaginaci. Takže jsem se snažil upravit ty techniky indiánské tak pomocí našich nástrojů, které používá třeba evropská psychologie, pomocí afirmací, pomocí sugestcí, do takové podoby, abychom je dokázali nějak my použít. No, ku podivu funguje to, zdá se fakt dobře a ta zpětná vazba je podivuhodná. Někdy se mi stane, já nevím, třeba vyjdu z domu a jenom mám nějakou schůzku třeba v McDonaldu u Divoký šárky, protože tam kousek odtud bydlím, tak tam jdu na tu schůzku a jak tam jdu, tak po cestě na přechodu ke mně někdo přiběhne a volá na mě, vy jste pan Chobot, právě jsem doposlouchal vaší meditaci a cítím se teď skvěle. Jo? A pak v tom McDonaldu, obsluha toho McDonaldu, pracovníci, jo? V těch zástěrkách tam přiběhnou a říkají mi, no tady dva lidi, tři lidi to poslouchají, jo? Z toho personálu. A dělá nám to hrozně dobře a máme pak třeba i lepší výdrž, zvládneme líp tady ten provoz. Jo. Pak jedu zpátky, abych si zkrátil cestu, tak jednu stanici projedu autobusem z McDonaldu a v tom autobuse ke mně přijde nějaká starší dáma a začne mi vykládat, že poslouchá moje meditace, jak se jí to strašně líbí, jak jí to v životě pomohlo a že jí bolely klouby a teď už jí nebolí. Takže je to někdy zvláštní, jo, že třeba během jednoho odpoledne, během třeba dvou hodin, tří hodin, co vyjdu z domu, potkám třeba dva, tři nebo i čtyři lidi, což jako je nepravděpodobné, jo, že je to dáno asi nějakou synchronicitou, protože můj život je úplně přeplněný synchronicitama. Já v podstatě prožívám synchronicity každý den. Jo? Když neprožiju nějaký den nějakou synchronicitu poměrně výraznou, tak začíná být neklidný. Jo? Jako co se to děje? Jo? Ale na místech, kde by to člověk nečekal, třeba kupoval jsem si v metru nějaký pečivo a tam ta paní pekařka přišla a říkala, já jsem vás poznala podle hlasu. Jo, ona nevěděla, jak vypadám, ale poznala mě podle hlasu a říkala, já jsem jí říkala, vy si pouštíte meditace a ona jako mi řekne, no každý večer a tady všechny holky si je pouštějí. To je hezký. Nebo v bance, jo, úředník v bance mi začne vykládat, že každý den si pouští meditace, jak mu to pomáhá. Takže
Samozřejmě z toho mám velikou radost a velice si toho vážím, že a taky z toho důvodu ty meditace jsme dali veřejně, jako jsou přístupný na YouTube, si každý může stáhnout bezplatně, nemusí se je kupovat. Když někdo chce, může přijít na naše akce, no, tak samozřejmě lidi chodí opravdu hodně na ty akce a zřejmě ti lidi jako vidí, že jim to pomáhá, že to s nima něco dělá. A to je úžasná věc. A když samozřejmě člověk se setkává s touhletou zpětnou vazbou, no tak potom si říká, tak má to smysl, jo? Má to cenu v tom pokračovat, i když se přiznám, že je pro mě hodně náročné a stále náročnější si v podstatě jako vytvářet nějaký harmonogram pracovní, aby se to všechno stihlo. Protože je tady tahle ta práce, ta veřejná práce, ty, jak to nazvat, seance, meditace nebo ceremonie po indiánsku, nebo bychom to mohli nazvat psychologickou nebo biopsychologickou prací, jako po evropsku. Jo? Prostě práce s energií a informací člověka, revitalizující a měnící život k lepšímu. A potom je tady ještě ten výzkum, je tady ta fitomedicína. Člověk se tomu taky musí věnovat. A samozřejmě, že tohle to jeden člověk nezvládne. My spolupracujeme v Inka Botanice se skvělými lidmi v Jižní Americe především, kteří tam mají možnost té laboratorní analýzy těch rostlin, těch obsahových látek, ale přeci jenom musíme pracovat i tady na těch věcech. Jo? Musím pravidelně lítat do Peru a tam tady na těch věcech pracovat, abychom mohli rozšiřovat repertoár, abychom mohli vytvářet nějaké vhodné výrobní taky postupy, aby ty účinné látky se nezničily. Jo? Je to velice náročné, hlavně co se týká extraktů, protože používáme nelihové extrakty, takže je to hodně náročné, co se týká té výroby těch extraktů, vůbec je vytvořit tak, aby to prostě fungovalo, ty věci. Takže té práce je opravdu hodně. Petře, ale taky jsi určitě zažil i opačné situace, kdy třeba na tvé semináře nebo na tvé seance nebo prostě meditace přijdou lidi, kteří jsou ve myslných procesech a skrze ty silné energie se jim jejich téma ještě víc otevře. Určitě. Čili v podstatě se může stát něco, co oni nejsou schopni kontrolovat. No. A často tak bývá, já jsem to zažila i sama na svých seminářích, že najednou si zrcadlem toho člověka, to je běžné, projekcí. To je naprosto běžné, že se stáváš projekcí, ten člověk si může na tebe projektovat svoje osobní problémy, svoje vztahové problémy, svoje strachy. A těžkou karmu někdy. A můžeš cokoliv. Na tohle to samozřejmě si každý terapeut musí dát pozor a žádný podle mě se tomu nemůže úplně vyhnout, protože může si do tebe někdo projektovat třeba Krista a druhý si do tebe projektuje ďábla. Jo? Někdo si tě zboští a někdo naopak si do tebe projektuje nějaké zlo. Jo? Cokoliv. To je běžná věc, to je naprosto běžná věc. A dokážu si představit, že ženy si rády do tebe projektují dvou paprskat, čili své druhé já, že tě třeba mají za parťáka. No, hodně tak blízkého. Ženy, to je vůbec velké téma. A velice náročné téma samozřejmě, když člověk dělá tento typ práce veřejně, když máš v sále stovky lidí, tak samozřejmě se nevyhneš i řešení tohoto tématu, protože ty procesy mohou být velice silné, extrémně silné. Především, když třeba já to můžu popisovat i z toho indiánského pohledu, jakoby mystického, když třeba vedeš do lidí energie velmi silné, které s nimi pracují, tak můžou si tě zaměňovat ti tvoji, chceš-li, pacienti nebo klienti, ti návštěvníci těch akcí, za ten zdroj ty energie. Jo, za ten zdroj. A ty samozřejmě nejsi ten zdroj, ty jsi prostředník. A pak je to na nich, pak je to otázka, protože ta energie, která do nich vstupuje, pracuje s nimi,
může být extrémně silná. Oni můžou cítit klidně bolest, jo? Můžou ti tam sténat, kroutit se bolestí. Ta energie v nich dělá nějakou očistnou práci. Může být žhavá, může být chladivá. To se mění, tady ty věci. Prostě v nich pracuje ta energie. Takže ten člověk může třeba tě vnímat jako něco děsivého, jo? Jako zdroj jeho utrpení de facto v tu chvíli. No a zase někdo jiný, ano, samozřejmě je na snadě, když je to bytost opačného pohlaví, tak může třeba v tobě vnímat nějakého spasitele, jo? Což je zase opačný extrém, ale běžně se to děje, běžně se to stává. No, já se snažím z toho většinou vybruslit tak, že ze sebe tak trošku jako udělám třeba šaška, nebo že prostě, jo, protože samozřejmě je nutné v tomhletom směru těm lidem pomoct, aby se na tebe třeba nějak nezdravě nezafixovali. A nebo cokoliv, aby na tebe nepřenášeli svoji odpovědnost za svůj život. Aby tě neměli za někoho. Za svůj karmu, viď? Třeba. Aby prostě tě neměli za někoho, kdo vyřeší všechny jejich problémy za ně. A aby tě neměli za někoho vševědoucího. Tak jako... Já i tak se jako považuji spíš za takového pitomce, než jako za člověka, který by kdo ví co věděl, jo? Ale snažím se tohleto zdůrazňovat, že jsem jen člověk, lidská bytost, jako jakákoliv jiná. A shodou okolností, samozřejmě aniž bych věřil v to, že to by to byly nahodilé jako jenom okolnosti, že by to byly pouhé náhody, jsem měl tu možnost se seznámit s velice účinnými technikami, řekněme technologiemi mysli, technologiemi vědomí. A dlouho jsem setrvával v oblastech, pobýval v oblastech, kde ta práce tohoto typu s energií a informací i velice silná a hluboká je běžná. A měl jsem možnost se dostat ke skvělým učitelům. Samozřejmě, že mi taky hodně pomohlo, byla to určitá, můžu říct, predestinace k těmto věcem, byl ten prožitek klinické smrti v dětství. Protože to je silná věc, to člověka hodně změní. Zrovna nedávno, teď jsem byl ve svém rodném městě Táboře a na nějakých silových místech a nějaký fotky jsem dal na Face, a ozvali se mi nějací moji spolužáci, spolužačky ze základky a právě jsem měl možnost se konfrontovat s tím, jak mě vnímali ty lidi tehdy, tak tam právě psali, no, že už jsem byl jako divný jako dítě. A jako byl, samozřejmě, byl jedna skvělá holka mi tam napsala, Peťo, už jako dítě jsi byl pošuk, to se mi moc líbilo. A jako, no... A ty jsi říkal baba. Jsem jím dodnes. A no, ale ono to bylo hodně dáno právě tím prožitkem klinické smrti, protože ono tehdy ta přístrojová technika, co si budeme povídat, nebyla na takové úrovni zdaleka jako dneska. A nemyslím si, že by tehdy někdo měřil moji mozkovou aktivitu. Ale každopádně se stalo to, že jakoby jsem přestal dýchat a přestal mi tlout srdce. A zažil jsem ten výstup z těla, to, co se běžně popisuje třeba v knihách doktora Moodyho, jo? Klasika. A on potom už člověk není úplně dítě, jo? Jako nedokážeš být úplně jako dítě, hrát roli jenom toho dítěte, protože mimo to tělo, tam se ocitneš v nějakým jiným druhu času. Prožiješ tam jakoby desetiletí, jo? A tam nejsi to dítě, tam jsi duch, tam jsi spirit. A se mnou tam komunikovaly bytosti, v podstatě mi ukázaly věci z mýho života, takovou demoverzi, jo? Té budoucnosti, což se skutečně mnohé ty věci splnily. A nejednali se mnou jako s dítětem, když jsem byl mimo to tělo. Jednali se mnou jako s nějakým tvorem, který se rozhodl se inkarnovat a s tím, že tu inkarnaci je třeba dotáhnout do konce a splnit tady určitý úkol.
No a ono u lidí, co zažijí tady ten, jak se říká, near-death experience, že jo, v anglosaské literatuře, tu zkušenost tohoto typu, tak je časté, že tady ty lidi, že se z nich stanou takový jako citlivci, že jsou pak citliví, jo, na energie, na různé věci. A to se stalo i mně. Takže jsem začal svým způsobem mimosmyslově vnímat. Dokázal jsem vidět energetická pole, vnímat kolem lidí, to, čemu se říká aura, jo, biopole. Dokázal jsem v přírodě třeba vypátrat zvířata, které byly ukrytý, ale přesto jsem je dokázal vypátrat. Dokonce docházelo někdy k tomu, čemu se říká čtení myšlenek. Že jsem dokázal vnímat, co lidi cítí, co si myslí. A k řadě jiných věcí tady toho typu. A ke komunikaci taky s nějakými bytostmi z nějakých jiných sfér, jiných dimenzí. Jo? Takže to mě hodně ovlivnilo. Měl jsem někdy zvláštní stavy, já si vzpomínám. Jako měl jsem štěstí, že jsem se nedostal v té době prostě do nějakého dětského blázince, asi takhle to řeknu. Ale nějak jsem to zvládl. Pak ještě na gymplu docházelo třeba k tomu, že jsem najednou měl potřebu vstát, dejme tomu. Sundal jsem si hodinky z ruky, vyhodil jsem je z okna, řekl jsem, čas neexistuje, odešel jsem někam. Jo, prostě, pošuk, no. To je asi ten správný výraz. Takže jsem měl docela problémy jako i s absencema a tak. A... Ty jsi odešel za těma hodinkama tím pádem? Ne, já jsem nešel za hodinkama, já jsem šel někam do lesa. Ale ani jsem o tom moc nevěděl, jo? To byly takový trošku somnambulní stavy. No, ale zachránilo mě to, že jsem v té době začal dělat channeling, aniž jsem znal to slovo channeling, nebo nepoužíval jsem ho v tomhletom kontextu. A ten channeling, to byly texty, jakoby básní. A ty básně začaly vyhrávat, někdo to našel někde na pijáku napsaný, nebo nějaká profesorka to našla a poslala to do nějaký soutěže. A on to vyhrálo první místo tehdy v Československu v nějaký literární soutěži. Publikovali to i v nějakých novinách v té době. V televizi se o tom mluvilo, jo, prostě, že... A já jsem nebyl autor těch věcí. To byl channeling, to byl prostě normální channeling. No a to mě zachránilo. Že mě nevyhodili, protože tam chtěli mít jako na tom gymplu někoho, kdo je takhle reprezentuje. No, tak prostě tam určitá predestinace tohoto typu byla k tomu channelingu, k tomu, čemu říkáme ESP, mimosmyslový vnímání. Ten out-of-body experience, to vymysťování se z těla, to jsem zažíval dost často, ale bylo to nekontrolované, takže mě to spíš vadilo někdy. Ale v dětství, myslím, kdy jsem zažíval stavy, že mě to doslova vysálo z těla, ještě jsem často přitom slyšel hodně silný zvuky, jako když třeba jede vlak ti u hlavy, jo, takhle, prostě velmi silný zvuky, nebo zvuky podobné troubení nějakých trubek a tak dále. No, prostě nebylo to vždycky úplně příjemné a vymístil jsem se z těla, prošel jsem panelem, jsem bydl v paneláku, že jo, jsem prošel panelem a teď mě to třeba vedlo někam do sousedního paneláku a tam jsem viděl, jak duše se snaží dostat do embrya. Viděl jsem embryo krásně v břiše tam té maminky, která tam byla, se vyvíjelo, té budoucí maminky, a viděl jsem tu entitu, toho spirita, jak jako krouží kolem toho embrya. A k tomu jsem měl komentář, k tomu ty bytosti, které jakoby mě vedly, svým způsobem cvičili nějakým způsobem, jo? Dávali mi informace, jakýsi. Já jsem je vnímal jako takový světelný postavy, vibrující. Tak mi vysvětlovali, vidíš, tady to je, takhle lidi vcházejí do těla. Jo? A, takže byla to určitá predestinace v tomto směru a měl jsem pak výhodu v té Jižní Americe, že v podstatě mě potom říkal ten Don Nestor, který... To bylo takhle. Jeho žák,
Jeden Indián, což byl napůl Aymara, napůl Quechua, byl profesor medicíny. A taky to byl vysoký zasvěcenec. Tady na tom, to je taky příklad toho, my máme někdy v Evropě takovou strašně levnou povrchní představu o jihoamerickém šamanismu a představujeme si ty šamany všechny jako divochy v bederní roušce. Ale tak to už dávno není. Jo, ti zasvěcenci, ti mistři, někteří z nich, ano, někteří z mých učitelů byli divoši v bederní roušce v uvozovkách, jo, kteří skutečně žili přírodním způsobem života v pralese, zvláště v té amazonské oblasti. Někteří i v těch Andách žili velmi nativním způsobem života, ale někteří byli univerzitní profesoři, doktoři. Tak právě tenhle žák toho Dona Nestora, ale sám byl vysoký zasvěcenec toho andského systému, tak se kterým jsem se setkal v rámci toho svého studia fitomedicíny na jedné univerzitě v Limě, tak si mě vlastně vybral podle mýho biopole, podle toho, čemu se říká v Andách pokpo. A ti mistři se všichni učí vidět, vnímat pokpo. A to jsem se dozvěděl až později, že vlastně díky tomu... Jakoby potom... auru? Ano, jakoby auru, to čemu přesně tak, to čemu my říkáme aura. A ten mě vlastně pak díky tomu seznámil s tím Donem Nestorem, což už byl starý muž, ale zcela svěží, jo? Výkonný ve všech ohledech. A ten potom mě seznámil s dalšími, těmi andskými mistry a de facto mě umožnil projít tady to školení čtyřleté, jo, velice intenzivní. A ten doktor, který tam učil medicínu i fitomedicínu, tady ten Indián, tak mi pak řekl, že jenom kvůli, ne že kvůli tomu, že bych byl Evropan nebo něco, ale že kvůli tomu, že jsem měl právě takovéhle pokpo s určitými barvami nebo určitého typu, určité velikosti, určité density, jo, určité hustoty, určité, my bychom řekli, vibrace, tak jenom z toho důvodu de facto jakoby si mě takhle vybral a napřed si mě tak trošku jako oťukávali, zkoušeli trochu a potom jako rozhodli, že můžu tady ty věci dělat, že jsem jakoby vhodný pro tady tu dráhu, pro tento druh, dá se říct, studia, jo. Ale no a já si myslím, že to bylo právě díky tomu, že jsem v dětství tady tím prošel. Petře, ještě na chvilku zůstaneme u těch vysokých zasvěcenců a vysokého zasvěcení. Jaká pro tebe byla úplně nejtěžší zkouška, že se třeba žák se musí zahrabat do země po hřbíce, nebo musí přečkat v lese jen tak sám, polonahej. Jaká pro tebe byla úplně nejnáročnější, nejtěžší zkouška, nejtěžší zasvěcení? Nejtěžší zasvěcení? No, ty jsi si říkal, ano, to už je na hranici života smrti. Jo, to jsem si říkal mockrát. To jsem si říkal skutečně mockrát, ale v podstatě nejnáročnější byla doba až fakticky po tady tom výcviku. A to už bylo, to už, no dá se říct, že to nebylo až tak dávno, jo. Pro mě to byl tak rok, to byly tak roky 2006-2007, kdy jsem se jakoby nějakým způsobem rozhodl, že povedu energii, která léčí, tu živou energii, které Indiáni říkají božské světlo, že ji povedu do více lidí současně. A já jsem se učil léčebné techniky, ale tak, že léčíš jednoho člověka během toho výcviku. Ale vlastně až pak po několika letech jsem se rozhodl, že dosáhnu toho stupně, ono se mu říká v Andách někdy stupeň kavak. A to je jakoby stupeň, já nevím, jak to... Jako multiléčení? Tak, řekněme.
Multidimenzionální léčení? Ano, ale to je i to vlastně, když pracuji s jedním člověkem, tak je to už jako multidimenzionální, ale tohle to je takový typ léčení, kdy tu energii vedeš třeba do stovek lidí naraz. A to každý neumí. No a teď jak toho dosáhnout? No a věděl jsem, že musím si otevřít dostatečně daleko ještě víc především temeno lebky. To, čemu se říká v Andách ušnu ňavy. Jo, tady to centrum energetické v temeni lebky, které jako je to něco jako taková koulička světla napůl ponořená v lebce, napůl vyčnívající z lebky. No a tohle to se mělo aktivizovat. Amygdala to není, viď? Amygdala. Ona velice úzce souvisí s aktivací třeba určitých oblastí hypokampu, určitým s amygdalou samozřejmě v lebce, jo, v mozku, ale je to v podstatě systém center, ano, ale to jsou jakoby už ty biologické struktury. Mm-hmm. Ale teď já mluvím jako o energeticko-informační mm-hmm. struktuře. V tom andském systému, z hlediska toho andského systému, v lebce se nachází několik velice významných center. Jo? Jednak v temeni lebky, jednak v oblasti fontanely, tady, kde vlastně novorozenci mají jakoby jenom kůži. Že jo? Potom nad kořenem nosu, to je to, čemu my bychom mohli říkat třetí oko. Potom uprostřed lebky, jo? Přibližně uprostřed lebky. Těch center je víc. A aby bylo možné vést jakoby hromadně do lidí tu energii, tak tady k tomu je nutné maximálně aktivizovat jednak střed hrudi a jednak temeno lebky. A na to jsou zvláštní postupy. No a já jsem tehdy věděl, že ti, kteří dosáhli toho stupně kavak, že pracovali v určité lokalitě v Andách, kde je systém podzemních chodeb, taková grota, umělé jeskyně, dá se říct. Andy jsou protkané sítí podzemních chodeb, což málo kdo ví. A já jsem, velmi si toho vážím, měl tu možnost se tady do těch chodeb dostat vícekrát. Indiáni mi přímo ukázali ty ukryté vchody. Ty vchody jsou mistrně ukrytý. To by nikdo nenašel. A navíc ty jeskyně, grota správně, ty podzemní chodby, oni jsou uměle vybudovaný, tak jsou poměrně úzký a místy je třeba se i plazit. Ale zase jsou tam i větší prostory. No a teď jak vznikaly? Inkové i předinské kultury těžili zlato, takže spousta těch chodeb vznikala díky těžbě zlata. Ale ti zasvěcenci, kteří v podstatě řídili tu společnost, věděli, kde uvnitř té hory je energetický uzel. Když si představíš tu horu, která je v podstatě něco jako obří pyramida, jo, tak někde uvnitř té hory je nějaký energetický uzel nebo více uzlů a ty jsou mnohem silnější než jakákoliv silová místa na povrchu země. A když se tam budovala ta síť tady těch chodeb na těžbu zlata, tak se vždycky používaly tyhle ty místa síly nebo ohniska síly uvnitř těch hor, kde se dělaly zasvěcovací komory. No, takže jsem věděl, že tady lze dosáhnout tohoto stupně kavak a věnoval jsem tam tehdy několik měsíců práci právě tady v těch podzemních chodbách. No a bylo to zvláštní, bylo to opravdu zvláštní a vím, že když jsem se jakoby už přibližoval k tomu cíli, to znamená, vycyťoval ta místa, kde jsou tahle ta ohniska, takže tam za mnou přišli ti moji kolegové, ti šamani, se kterými jsem pracoval, a jedna šamanka vytáhla takovou flétnu, která byla vyrobena z lidské kosti, jo, stehení, a zahrala mi na ní nějakou starobylou melodii a říkala mi, že teda už jsem velmi blízko toho cíle, protože ty šamani jsou napojeni na nějaké informační pole a uvědomovali si, co tam dělám.
jakým způsobem tam pracuju, ale že to riziko je veliké a že je to tak půl na půl, jestli to přežiju. Je to 50 na 50, tu aktivaci toho temene. Hmm. Ale jestli chci, ať do toho jdu. No já jsem pokračoval teda v tom a tam už jsem se pak pohyboval v té době těma chodbama bez čelovky, protože jsem musel vidět to vyzařování, protože musel jsem se pohybovat ve tmě, abych viděl to vyzařování, abych viděl ty proudy té energie. No. Než jsem se dostal do té zasvěcovací komory, kam jsem se potřeboval dostat, kterou jsem potřeboval hlavně najít, tak jsem musel projít určitými jakoby zkouškami, protože tam byly nainstalované pasti v těch chodbách, skrze které nemůže projít někdo, kdo jakoby není na to připravený. Jo? Protože vlastně ty tím získáš i poměrně velkou sílu a možnost působení na lidi, na planetu. A byly tam teda určité takové pasti, takové zkoušky, ale podařilo se tím nějak projít. Ono to bylo hodně hlavně o tom, o pocitu osobní důležitosti. Že kdyby ten pocit osobní důležitosti převážil, tak se tam nedostaneš. Jo, prostě se tam nedostaneš. A myslím, naštěstí, že ego by neprolezlo. Neprolezlo, ale naštěstí jsem měl předtím ten výcvik ještě se svými učiteli a tam se hodně jakoby pozornosti věnovalo tomu, aby se člověk zbavil pocitu vlastní důležitosti, protože ten pocit vlastní důležitosti člověka jakoby uvězňuje v takové kleci. Člověk se stává sám sobě vězením. Jo, ten spirit je v tobě jakoby uvězněný jako kanárek v kleci a de facto se v tobě dusí, protože ti šamani tvrdí, že ta osobní důležitost ti bere sílu, ale hlavně ti bere tebe. Jo, bere ti možnost komunikovat s tím celkem toho bytí a samozřejmě naplňuje tvůj život utrpením. Protože když je tam ten pocit osobní důležitosti, tak se člověk bojí toho, jak se na něj třeba budou dívat jiní lidi. Jo? Jestli se na tebe budou dívat jako na úspěšného člověka, anebo na blázna, nebo já nevím, nějakého outsidera. A tady toho se musí ten šaman zbavit, protože jinak by se nemohl dostat dál. Na tom prvním stupni toho těch šamanských jakoby zasvěcení nebo školení, řekněme na stupni Pampa Mesajok, tam to ještě nějak projde. Tam ještě můžeš jako můžeš si hrát na to, že tvé ego je důležité, že ta dočasná lidská osobnost, kterou máš teď tady v tom životě, že je Bůh ví co a že ty jí musíš sloužit. Ale už na tom stupni, řekněme, Alto Mesajok, na tom trochu vyšším stupni, už to začíná být velikou přítěží. Jo? A už nemůžeš se rozletět, nemůžeš léčit lidi dostatečně úspěšně, nemůžeš dostatečně úspěšně pracovat. Takže to bylo, ty zkoušky byly hlavně tady o tom. No, a taky o strachu. Jo? No a nakonec teda se podařilo dostat mě do tady té komory, a tam jsem zažil velice zvláštní věc. Tam jakoby taková komora posledního zasvěcení? Něco na ten způsob. Mm-hmm. No, tak nejvyššího. Určitě ne nejvyššího, to rozhodně ne. Ani posledního. Ale dalo by se říct, že to byla jakási zasvěcovací komora, která dle těch šamanů prý fungovala už 12 000 let, ale samozřejmě to lze brát s rezervou. Ale bylo to cosi ještě z doby toho takzvaného, jak se tomu někdy říká, jak tomu někdy indiáni říkají, Aztlanu. Prostě z té doby hodně starý. Nějakých těch ještě kultur, který už my nemáme o nich žádný písemný záznamy. A no a tam jsem zažil to, že skutečně to temeno lebky se otevřelo takovým způsobem, že jsem se napojil na to, čemu říkají indiáni Pachacamac, což je něco jako architekt, nebo jakoby vědomí, který konstruuje vesmír, vytváří vesmír, jo? Něco, ano, mohli bychom říct stvořitel, nebo tvořitel, jo?
a velice mocná inteligence, velmi mocná. A zažil jsem tam stavy, kdy jsem jakoby najednou porozuměl tomu, jak funguje vesmír od subkvantové částice po metagalaxie, přes jak je to propojený s energetickými centry, jak je to propojený s evolucí na planetách. Najednou jsem viděl jakoby souběžně to, jak se vyvíjejí různá lidstva na milionech planet, různé verze humanoidů, jo, různého typu. Jak to všechno funguje, jak je to propojený jediným duchem, jediným vědomím, který to koordinuje, orchestruje, všechno, všechno vytváří. A tady to vědomí se mnou začalo komunikovat přímo. A byl to stav, kdy to vědomí ještě pořád jakoby mě svým způsobem prověřovalo, ale taky mi ukazovalo jakoby tu velikost toho svého díla. A je to, bylo to něco úžasného, bylo to velmi pro mě revoluční. Velký posun ve vědomí, obrovský posun. Kdo tohle zažije, tak svým způsobem už potom vnímá po zbytek svého života opravdu sebe sama jako takový smítko. Jo? Jako, a já vnímám sebe sama jako takový smítko. Jo? Je to jako atom. Jako buňku. Jako buňku nějakého obrovského živého organismu. A to je stav, kdy pochopíš, jak lidstvo strašně málo ví. Ve všech ohledech. Jak je hrozně mladý. I když tady byly nějaké staré civilizace, tak stejně to lidstvo je jakoby mladý, je v dětském věku. No a potom teda jsem zjistil, že skutečně je mi dána ta možnost přes to temenové s energii a ten pačakamak, tady ta inteligence, ten tvořitel jakýsi, vytvořil jakoby takový otvor v sobě, skrze který začala do toho temene a do mě proudit energie mnohem vyšší inteligence, než byl ten pačakamak, jakéhosi božského zdroje. My bychom řekli absolutna, absolutního vědomí, že ten pačakamak nebyl to absolutní vědomí. A teď ta energie začala proudit do toho temene, skrze temeno, a to bylo všechno skvělé, ale potom došlo k tomu, že ta energie zasáhla jakoby moje buňky, moje atomy a já jsem zažil pocit, že celé tělo ta energie drtí jakoby na prach. Jo? Že to tělo to nemůže přežít. A rok jsem se dostával tady z toho zážitku v tom směru tělesně, protože to tělo nebylo na to dostatečně připravené. Takže jsem tam zůstal ležet. Vůbec nechápu dodnes, jak jsem se dostal z té zasvěcovací komory, protože si to prostě nepamatuju. Ale měl jsem pocit tehdy plutí, že pluju v nějakém proudu světla. Jakoby fyzicky, že to světlo mě nadnáší. Byl to určitý subjektivní pocit, jakoby zmizela gravitace. Jakobych plul nad zemí tou chodbou, nohama napřed. Ale každopádně potom jsem se nějakým způsobem dostal ven. Ti šamani, kteří se mnou tam tehdy pracovali, si přišli pro mě, ne úplně až k té komoře, ale do jednoho z míst teda, aspoň to, co mi pak vyprávěli. No a starali se o mě. Starali se o mě, snažili se udržet mě v těle především a pracovali s mým tělem. Já jsem potom se musel vrátit do Limy a jedna paní, která fungovala v Brazílii jako velice silné médium brazilské, jako vlastně jako spirituální doktor, tak si mě potom odvezla do Brazílie, protože ten jeden z mých učitelů tehdy v Peru prohlásil, že bude pro mě lepší být v Brazílii v určité oblasti nějakou dobu,
že jakoby to lépe zvládnu, tohle to, čím jsem prošel, nějakým způsobem integrovat. A pak se několik měsíců o mě starali v Brazílii skvělí lidi, v podstatě jakoby ti mediumální doktoři brazilští. Takže mě maximálně pomohli ve všem a když jsem strávil určitou dobu v oblasti, který se říká v Brazílii Alto Paraíso, což je nedaleko hlavního města oficiálního Brasília, co tam nechal postavit šílený prezident Kubíček českého původu. No a tam to je oblast, kde jsou obrovský křišťály, metr velký křišťály. Jsou jich tam tisíce, desetitisíce těch křišťálů. A de facto celý to území jakoby je na tady těch křišťálech. A tam o mě pečovali ty lidi, tam jsem pravidelně ležel na krystalech, dávali na mě smaragdy a různé kameny speciální a často třeba současně 7-8 tady těch velice silných těch brazilských mediumálních doktorů se mnou pracovalo v tutéž chvíli. A tam jsem se učil tuhle tu novou schopnost nějak použít. A byl tam ten problém, že to tělo pořád mi nechtělo dostatečně fungovat, respektive pořád jsem vnímal vysokou vibraci, pořád se to tělo chvělo, pořád mi vibrovalo. Necítil jsem to tělo dostatečně, jo? Jakoby tebou projížděl elektrický proud, jako od rána do večera, a bylo to docela náročné. A navíc jsem měl vysoké teploty, když ta energie mnou procházela, tak to tělo se jakoby přehřívalo. No a mě právě ti doktoři říkali, že tu energii musím pouštět do lidí, jinak mě to spálí zevnitř. No a já jsem začal teda tu energii pouštět do lidí a oni mi tam přiváděli lidi, nemocné lidi. Jo, já jsem tam žil, to byla taková jakoby fazenda v přírodě, kde jsem měl to svoje lůžko z těch křišťálů, nedaleko bylo nádherný křišťálově čistý jezero, vodopády, křišťálově čistá voda, jezírka, dalo se tam skvěle koupat, jo, plavat. Takže jsem se tak v takovém ráji de facto jakoby dával do pořádku a oni mi tam vždycky někoho přivedli, třeba mi přivedli nějakou paní, co měla osteoporózu. A já jsem cítil, jak ta energie mnou prochází. Ta energie vždycky se chovala buď to jako chladivý bílý svět, což jsem věděl od těch svých učitelů, že to je ta ženská polarita toho světla, ta takzvaná Kilia Kafsai, měsíční energie, léčivá. A nebo se projevovalo v té mužské polaritě, kdy bylo zlatý to světlo, žhavý, a to byla ta takzvaná ta mužská polarita nebo sluneční, ta Inti Kafsai. A podle potřeby ta energie sama se takhle vždycky jako změnila, nebo to byl mix tady těch dvou energií, a šla do toho člověka jako naprosto živá síla, inteligentní živá síla, a udělala v tom člověku svoji práci. A napřed teda se zkoušelo to, jak to zvládnu teda s jedním člověkem. A tam to probíhalo tak, že ta energie mnou procházela, obvykle mi to zvedlo teplotu, ale zvládl jsem to a ten člověk byl vyléčen. Prostě se vyléčil, prostě ta choroba zmizela a ty lidi to kontrolovali. Ty lidi to kontrolovali, byli tam, to nebyli jenom jako healers, jako léčitele, ale byli tam i přímo doktoři, jakože že byl tam jeden úžasný člověk, to byl vojenský pilot, který byl unesen mimozemšťany. A když ho jako vrátili zpátky, tak měl schopnosti léčit, číst myšlenky. A ten člověk, tam to byl jeden z těch lidí, který tam sledoval ty výsledky té mojí práce, a pak tam byl další člověk, který měl neuvěřitelné schopnosti. Byla tam jedna paní, která materializovala předměty. Jo? A tady ti lidi teda se de facto o mě starali a čekali, co bude, jestli to zvládnu.
A pak ke mně začali přivádět víc lidí najednou a zjistilo se, že to teda funguje, ale že mě to vysiluje, protože ta energie, jak šla skrze mě, tak to tělo pak se chvělo, kolabovalo, měl jsem zimnice, jo, vysoké teploty. No, takže takhle to tam probíhalo. Mohl jsi přijímat potravu? No, mohl jako... Jak kdy, jako někdy celkem bez problémů, velice lehkou potravu. I maso? Maso? Ne, to ne, to tehdy ne, měl jsem speciální jako takovou dietu. To věřím. Mohl jsem jíst, jedl jsem hlavně ovoce, hlavně banány, papáje, melouny. To byla moje hlavní strava tehdy a skvělá strava samozřejmě. Takže musel jsem samozřejmě jako dodržet určitou dietu, protože řada věcí... Prostě řadu věcí bych vůbec nedokázal nějak strávit. No ale nicméně jsem tam měl skvělou péči a ještě večer, nebo no večer většinou jsem, tam byly dokonce horký prameny nedaleko, takže i v těch horkých pramenech mě nějak čistili a pracovali se mnou. Takže jsem měl možnost to nějak zvládnout. A takhle jsem se vlastně dostal k tomu, že jsem pak mohl vést přes sebe tu energii do těch velkých sálů. To jsem předtím nemohl, neuměl. Jo? Předtím jsem byl jako vycvičen v tom, že jsem mohl jednoho člověka léčit, ale na blízko nebo na dálku. A teďka se zjistilo, že to lze. A oni mi tvrdili, ti Brazilci, že jako mnoho lidí nemá tady tu schopnost, že jako je to neobvyklý a že prostě bych to měl nějak používat. No a v podstatě si mysleli, že to nějak vydržím tam, nebo že jestli to teda zvládnu všechno, vydržím, že zůstanu v té Brazílii, že tam budu prostě jako pracovat. A klidně to se to mohlo teda stát, že bych tam zůstal, že jsem tam měl skvělý background, prostě skvělý zázemí tady v těch lidech. A ovšem potom jsem teda přeletěl do Ria s těma lidma, oni měli svoji komunitu v Rio de Janeiro. Někteří z těch lidí byli vysoce postavení v té společnosti, měli link na vládní vrstvy a taky na tajné služby, protože tyhle ty věci se neutají, jo? A oni, když někdo má nějaké schopnosti tohoto typu, telepatický nebo léčitelský, a tehdy, takže tohle to celé jako pro mě byla možná nejobtížnější část celého toho jakoby výcviku, jo, nebo celého toho rozvoje těch schopností. To je vlastně pro tajné služby úplně ideální jako člověk, nebo si ideální případ, že vlastně můžeš přinášet ty informace. Přesně tak. Na které oni nedosáhnou. Přesně tak. A tehdy ještě v tom Rio de Janeiro, tam se staly ještě dvě zajímavé věci, nejméně teda dvě, kdy v rámci teda té stabilizace toho, abych mohl opravdu pracovat s velkým počtem lidí a přežil to, aby ta energie mě nějak nepoškodila, nespálila, když skrze mě půjde v takovýchhle objemech, tak jsem se měl setkat s člověkem, na kterého byl napojen jakoby duch, spirit jednoho německého lékaře, který zahynul, a teď si nepamatuju, jestli v první světový nebo v druhý, to opravdu si nepamatuju, ale vím, že se ten duch si říkal doktor Fritz. Jo, doktor Fritz. A byl to silný zážitek. A teď tady ten člověk, na kterého ale dobrovolně nechal toho spirita do sebe vstupovat, pro jeho tělo to bylo velmi náročné, protože vždycky, když ten spirit vstupoval do jeho těla, tak to tělo doslova hořelo. Chvíli se mnou mluvil vždycky ten člověk, a chvíli ten spirit. Ale když v něm byl ten spirit toho doktora Fritze, tak ten člověk byl schopen operovat holýma rukama, dělat neuvěřitelné věci a léčit lidi. A on se skrýval tehdy, de facto skrýval v takové čtvrti v Riu, kam se báli i Brazilci, jo? I obyvatelé Ria, i ty nejotrlejší, dá se říct, se jako báli tam moc jako chodit. A to je taková čtvrť, který si říká Cidade de Deus. A to je jako boží město, jo? Ale boží město je to takovej teda název spíš takovej vtipnej,
protože to jsou takový slamy. A je tam vysoká kriminalita, velmi vysoká kriminalita. A de facto ten člověk se tam jako svým způsobem ukrýval právě před lidma, který ho chtěli dostat, chtěli z něj udělat takovýho jako sluhu té brazilské vlády. Jo, že bude takový jejich poskok, že bude pracovat jenom pro ně. A to on nemohl, že to nechtěl ten doktor Fritz. A jeho tam hlídala jakási taková mafie místní, ozbrojený lidi. A mě říkali, víš, jako nám to teda spiriti říkají, že by se s ním měl setkat, že to bude to poslední, co potřebuješ. Jako v pohádce, když procházíš, jakoby, jo, ten, když jdeš takhle v té pohádce a musíš tohleto udělat a tohleto. Tak to bylo podobné, ale co je to pohádka, že jo? Pohádka to je něco, v čem je hluboký mystický jádro. No a tam právě jsem se teda s ní nakonec setkal a mě říkali ty lidi, že nemusím přežít. Zase, že nemusím přežít, že to je tak nebezpečná oblast, tady ta čtvrť, že jako je to na mě, jestli to chci risknout nebo ne, já jsem to teda risknul. A setkal jsem se tady s tím člověkem, de facto s dvěma bytostma v jednom, který se střídali, což bylo vtipný, když se mnou mluvili. A ten, když toto tělo měl, vlastnil v tu chvíli, on si vypůjčil s dovolením tady toho člověka, ten doktor Fritz, tak ten se mnou udělal jakoby poslední práci, abych mohl vést tu energii do velkých sálů. A potom, teďka já jsem skutečně si říkal, že zůstanu v té Brazílii, že pro mě Brazílie je země budoucnosti. Já mám Brazílii velice rád, mám k ní velice blízký vztah. A Brazílie je země budoucnosti, si myslím. Tam třeba nikdo neřeší rasu, geny. Tam v jedné rodině máš černocha, černýho, jak bota, opravdu černýho. Máš tam nějakýho... Španěla, určitě. No, ale Španěla, Indiana. No, tam nebyli Španělé, tam byli Portugalci. Jo, Portugalci, máš ale, pravdu. Ale ani ne Španěla nebo Portugalce, Čecha třeba, tam odešla spousta Čechů, spousta Němců samozřejmě, Holanďanů. Takže máš v jedné rodině člověka, který je úplně bílej, člověka, který je úplně černý. K tomu tam máš třeba Indiana a k tomu tam máš ještě nějakýho Aziata. Jo? A nikdo to tam neřeší, absolutně, tady ty věci. Myslím si, že to brazilský křesťanství, že se posunulo někam úplně jinam, než je to v Evropě, jo? Že tam de facto ty křesťani, řada těch křesťanů alespoň bere jako samozřejmost reinkarnaci. Takže tam to křesťanství jakoby dospělo někam do doby toho počátku křesťanství, jo, do doby gnoze, do doby třeba těch prvních 3 století po Kristu. Jo. Takže to ta Brazílie, chci tím říci, že bych tam rád zůstal, že jsem tam chtěl zůstat a působit tam, ale byla tam taková ceremonie tady těch lidí, kteří pracovali s těmi spirity v takový nádherný honosný vile na břehu Atlantického oceánu. A tam tehdy se zmaterializovala bytost, která se představila, byla to nějaká zdravotní sestra, která taky zahynula v nějaký válce. A taky to byla jako v tom životě, kdy zahynula Evropanka, což bylo zajímavé, jako ten doktor Fritz. Nebyla to zdravotní sestra Fritze? No, třeba jo. to nevím. Ale ta během toho kruhu, my jsme tam stáli, takhle se drželi za ruce a uprostřed toho kruhu z takový jako mlhy, jo, z takový jakýsi plazmy, takový mlhoviny, se vytvořila postava tady té zdravotní sestry. Přistoupila ke mně, dotýkala se mě, měla teda hodně studený ruce, jako byla taková chladivá. A ta mi řekla, ale takže to slyšeli i další lidi kolem mě. Ne všichni viděli v tom kruhu, ale řada lidí viděla. Tak mi sdělila, že mám působit v Evropě. Že mám odjet do Evropy. Nebo respektive, že určitě teď tam mám působit. No a ti lidi, kteří
mě takhle nesmírně pomohli v té Brazílii. Možná, že někteří byli i trošičku jako zklamaní, ale samozřejmě brali to, že je to nějaký pokyn z hůry, protože oni spíš jako chtěli, abych tam dělal nějakou práci. Nechci říct pro ně, ale tak, že bych mohl tam nějakým způsobem určitě jako udělat velký kus práce zřejmě v jejich představě. No a takhle se nějak de facto zakončila tady ta celá příprava, nebo celý tady to, jo, kdy jsem... Zasvěcení. Svým způsobem, ano, jakési zasvěcení. Příprava na to, že jsem pak mohl pracovat, a dodnes teda pracuju v těch sálech s lidma. Nijak to nepřikrašluju, nic k tomu nepřidávám, naopak z toho spíš ubírám nějaké věci, které jako by... Protože tam byla spousta takových jakoby paranormálních zkušeností, jo, v průběhu spousty, se kterýma jsem se setkal. Ale každopádně prostě tohle to bylo to nejnáročnější, jako to celý odpověď na tu tvoji otázku. Ano. To bylo náročnější než ten předchozí čtyřletý výcvik, i než výcvik v amazonském pralese, i když jsem tam zažil taky neuvěřitelné věci a samotu samozřejmě, jak v tom podzemí, v těch Andách, nebo na břehu Pacifiku, v jeskyních, v pralese, v horách, prostě tam patří k tomu ta samota, ta jakási taková jako askeze, jo? Že opravdu máš přísnou dietu a nesexuješ a nemluvíš s lidma, ani nesmíš s někým promluvit třeba měsíc, vůbec nesmíš používat jako jazyk, jako promluvit. Je to náročný. Bylo to náročný, ale tohle to bylo ještě, bych řekl, pro mě, aspoň teďka, když zpětně si na to vzpomínám, nejnáročnější z toho všeho. Já se dokážu představit, že od té doby si ještě citlivější, vnímavější, viď? No, tak... Nikdy i ku škodě? Jak se to vezme? Jako samozřejmě, že s tou citlivostí je třeba pracovat opatrně, protože já nemůžu třeba pořád mimo smyslově vnímat. To bych nemohl fungovat v tomhle světě, to bych se z toho prostě pomát. Ale ta citlivost je vysoká, samozřejmě, že je vysoká. Já ji potřebuju, tu citlivost, pro tu svoji práci. A když máš v sále lidi a pracuješ s nima, tak musíš vidět, co se v nich děje. Já ty věci neakcentuju radši, jako já neříkám lidem, já jsem nějaký léčitel, který teď do vás vede energii. Vždycky dávám lidem i tu možnost té interpretace jakoby biochemický, kdyby se člověk bál, někdo se může bát tady těch věcí, že ho to moc přesahuje. Pro mě je to realita, jo? Je to moje zkušenost. Mám za sebou spoustu výstupů z těla, mám za sebou spoustu zkušeností tohoto typu, ale dokážu si představit, že někoho to může iritovat, tyto informace, takže vždycky těm lidem dávám i tu možnost, aby si to interpretovali čistě biologicky, jo? Že v těch sálech pracuješ se sugestcí, s afirmacemi, že to může působit třeba na principu, my bychom mohli říci vzdáleně čehosi, jako je placebo efekt, nebo prostě princip hluboké hypnozy, jo? Že vlastně způsobuješ nějaký bioelektrický a biochemický změny v mozku, v organismu toho člověka, může dojít ke změně, k biochemickým změnám tohoto typu, že že se mění určitý látky v těle toho člověka a mění se činnost genů toho člověka v tu chvíli. Ty geny se nějak vypínají, zapínají a někdo třeba potřebuje tuhle tu interpretaci, jo? Že nechci těm lidem říkat nebo jenom tu jednu verzi. Tohle to je ta moje verze, jak to vnímám já. Jako, myslím si, že těžko asi po těch zkušenostech, které mám, můžu říct, že věřím tomu, že ta práce, která tam probíhá, když pracuji s těma lidma, že to je čistě práce pomocí
afirmací, sugestí a že se to odehrává na čistě biochemické úrovni. Ale proč ne? Lze to i takhle interpretovat, aby se toho třeba někdo nebál. Jo? Já vidím, co tam ta energie dělá. Je to můj subjektivní vjem samozřejmě. To, že vnímám tu energii, jak vchází do těch lidí, že vnímám ten zdroj, jak říkají indiáni, božský zdroj, který se tam jakoby rozsvítí a ze kterého ta energie jde do těch lidí a já ji nějakým způsobem naviguju, vytvářím ten most mezi tím zdrojem a těma lidma a vidím, jak ta energie do nich vchází, vidím, co v nich dělá, kdy se projevuje tak, kdy se projevuje tak. Když vidím, že třeba v někom ta energie je bílá, cítím ji vyloženě, cítím i její chlad, cítím, jak ta energie v těch lidech víří nebo pulzuje, tak vím, že třeba likviduje bakterie, nějakou bakterii nebo nějaký virus. Vidím, že když ta energie je žhavá, zlatá, pulzuje v tom člověku nebo jim nějak teče, víří v něm, takže v něm něco přestavuje, jo? Něco v něm mění, dochází tam k nějakým transformacím na úrovni orgánů, tkání, buněk. Jo? Že ta energie něco v tom člověku v podstatě přestaví a my tomu říkáme léčení. To, že je něco přestavěno v tom organismu a ta energie může jít na nesmírně hluboký úrovně v tom člověku. Takže ten biologický efekt může být obrovský a když se těch lidí ptám, jestli něco cítili, nebo respektive když skončí ta práce, tak se těch lidí často ptám, aby člověk, který cítil, jasně pocítil, zřetelně, že ta energie v něm pracovala, aby zvedl ruku a většinou, často úplně všichni v tom sále zvednou tu ruku a máš tam 100 lidí, 200 lidí, 300 lidí třeba, a nebo většina. A někdy se těch lidí taky ptám, právě to se taky týká té síly těch procesů a někdy i bolestivosti, kdo třeba cítil bolest. A jsou situace, kdy zvednou tu ruku skoro všichni. A někdy třeba polovina sálu, ale někdy třeba 80%, že cítili bolest. Někdy ty lidi sami za mnou pak chodí a říkají, no já jsem cítil hroznou bolest. Nebo já jsem cítil až strašnou bolest tam, kde ta energie pracovala. A když jsem těm lidem neříkal o tom, že ta energie takhle v nich může působit, tak to taky cítili. Jo, taky to cítili. Byly situace velmi zajímavé, kdy třeba na některých mých seminářích, někdy se to stane hlavně v Chorvatsku, tak tam byli lidi, kteří neuměli česky, ani slovo. Němci, Francouzi, no prostě Angličani třeba. A já to nemůžu dělat, když tam jsou Češi a Slováci. No, tak nemůžu tlumočit do několika to tlumočit, jo, a kdyby tam byli lidi, kteří mluví anglicky, tak samozřejmě bych to dělal anglicky, že jo? Ale prostě nemůžu kvůli jednomu nebo pěti lidem to dělat v jejich jazyce. A přesto, že ty lidi nic nevěděli o tom, co se tam bude dít, nic, tak potom to popisovali úplně stejně nebo skoro stejně jako ty lidi, kteří věděli, co se bude dít, nebo věděli, byli na to upozorněni. A popisovali to taky tak, ano, teď ve mně pracovala chladivá bílá energie, jo, pulzovala ve mně, kroužila ve mně a tak dále. Jiný zase to popisoval tak, do hlavy třeba se mi směstnala nějaká žhavá zlatá energetická koule, pulzovala mi v hlavě. No a ten člověk, který cítil tu pulzaci té žhavé energie v hlavě, měl jakoby začínající roztroušenou sklerózu. Jo, a ten člověk, který cítil to, že ta energie je chladivá, bílá, tak měl nějakou bakterii nějakého koka, který mu způsoboval těžké problémy v zažívacím traktu, jo, chronický. Takže jsou situace, kdy vůbec neřeknu ani slovo těm lidem a přesto ta energie takhle funguje. Byly situace, přiznám se třeba, kdy pro mě nebylo tak snadné právě
jakoby použít ten verbální kanál, protože jsem neovládal dostatečně ten daný jazyk, nebo jsem ho vůbec neovládal, nebo jsem nechtěl třeba, já nevím, s Japonci pracovat anglicky, i když rozuměli, tak se mi to zdálo zbytečný, tak jednoduše jenom jsem je požádal, aby si lehli nebo sedli, zavřeli oči a napojil jsem se na ten zdroj, otevřel si to temeno a začal tu energii do nich pouštět. A ty lidi poté, co to skončilo, mi popisovali to samé, jako lidi, kteří jsou instruovaní verbálně, připravený víceméně na to, co bude, protože zase samozřejmě byly někdy problémy v tom směru, že když jsem těm lidem neřekl nic, tak se někteří lidi pak báli, co se děje. Jo, že cítí silnou bolest, silný chlad, silný žár v sobě. Je to jako operace svým způsobem a ty lidi i potom někteří se cítí jako po operaci. Někdy i několik dní ty lidi se motají, je jim zlé, zvracejí některý, jo, ale vyléčí se, nebo musím to zaklepat, jako většina lidí potom skutečně se nějakým způsobem vyléčila, nebo jejich zdravotní stav se silně změnil k lepšímu. A takže, a to ještě jsou byli lidi, kteří mě teda viděli a tam budiš, tam třeba ještě by si to člověk mohl vysvětlit nějakým očekáváním, jo? Že přijde člověk, který ovládá nějaký techniky a ty lidi očekávají, že ta energie s nimi bude pracovat. Ale když pracuješ s těmi lidmi na dálku, třeba přes fotky, tak tam a v době, kdy ty lidi neví, oni neví, kdy s nima budu pracovat. A přesto ta zpětná vazba je taková, že ten člověk v některých případech to registruje, pokud nespí v té době třeba, jo, nebo není silně jeho pozornost vtažená do nějakého procesu pracovního nebo jiného, tak ten člověk, mám i tuto zpětnou vazbu, tak ten člověk to pocítil v tu chvíli, to působení, že ta energie s ním pracovala. A nebo to byli i lidi, kteří, pár je takových případů, těch samozřejmě není tolik, kdy ten člověk vůbec nevěděl, že s ním někdo pracuje, kdy mě o to požádal třeba někdo z jeho příbuzných. Já většinou to nedělám, protože chci, aby ten člověk o tom věděl. Ale byly situace, byly případy, kdy to bylo jakoby ospravedlnitelné, jako aspoň z mýho úhlu pohledu, kdy jsem na toho člověka působil, aniž ten člověk vůbec věděl, že s ním pracuju a že existuju vůbec a že existuje tento způsob terapie a pocítil to. Jo, takže určitou objektivitu si myslím, to má ten proces. Samozřejmě, když třeba pracujeme s Donem Serchiem, s andským šamanem společně, se sálem lidí, tak vnímáme ty též věci, pak si řekneme, co jsme vnímali a v kom jsme co vnímali, jaký problém jsme v kom vnímali a shodneme se na tom. Shodneme se na barvách té energie, shodneme se na tom, do koho ta energie šla, co v kom dělala. Takže určitý stupeň objektivity to tím získává, jo? Že jsou to nějaký skutečný procesy. Já nevím, o jakou energii se jedná. Nevím. Je to nějaká jemná energie, velmi jemná, zároveň velice silná. Je to inteligentní síla, živá síla, která přichází z nějakého nadpozemského zdroje velmi, velmi vysoké úrovně. Já vnímám ten zdroj jako absolutní, my bychom řekli, lásku. Jo? Jako, jak by řekli v Andách, absolutní munaj. Absolutní schopnost se vcítit do jakýkoliv živý bytosti, jakýhokoliv živýho systému, ať je to stéblo trávy, želva, člověk, galaxie, cokoliv. Je to čistá láska, je to absolutní láska. A zároveň je to vědomí, je to inteligence. A tahle ta energie dokáže opravdu, podle mě, ale je to dáno mými zkušenostmi, vyléčit cokoliv. Vyléčit cokoliv, změnit v člověku cokoliv.
když ten člověk se nebojí tu energii přijmout, když se otevře jakoby přijmout té energie, tak ta energie skutečně dokáže cokoliv člověku přestavět, opravit, změnit. Tím jsem si dneska už naprosto jist, ale nejen v té zdravotní oblasti. Ta energie je schopná, si myslím, ano, pracovat i s psychikou, jít i hluboko do podvědomí toho člověka, vyčistit i to podvědomí a třeba změnit určitý oblasti jeho života, ve kterých ten člověk trpí, třeba oblast partnerských vztahů, oblast jeho práce, ekonomickou sféru. Pokud ta energie uzná za vhodné, jo, že vlastně má pomoc tomu člověku nejen po zdravotní stránce, ale i po jiné stránce, tak to udělá. Je to prostě živá inteligentní síla, je to jakási síla milosti. Jo, někdy se mě lidi ptají, někdy takový ty rozumbradové třeba trošku někdy, se mě ptají, no ale zaslouží si to ten člověk, co jako přijde na tu ceremonii, nebo jako aby byl třeba vyléčen. Jo, protože jsou takové ty teorie, ty představy, nemoc tě nějak vychovává, nemoc ti něco má říct a tak dále. Nebo ten člověk má nějakou karmu, něco si odžívá, proto je teď chudej, nebo proto je nemocný a proto není úspěšný třeba v oblasti partnerských vztahů, třeba sexuality nebo v jiné oblasti života. No jo, jenže já cítím, že tahle ta energie je úplně mimo tyhle ty věci, ta se na to vůbec neptá. To je to, čemu se možná dřív říkalo síla milosti. Jo, pro mě tato energie, to je milost, to je energie milosti. Tu energii vůbec nezajímá, kdo je jaký. Jo, ta energie, jestli si to zaslouží, nezaslouží. Jak s tím ten člověk naloží, to je už jeho věc, jo? To je starost toho člověka. A není to rozhodně ani moje starost. Ta energie jenom vlastně jakoby mnou prochází, nebo použije mě jako určitý most, by se dalo říct. A ta energie udělá v tom člověku to nejlepší, co v něm může udělat. Změní jeho stav co nejvíc k lepšímu. Jakoby ve všech ohledech, jak to jen jde během té seance, během té práce. No a mně připadá, že tahle ta energie přichází z oblastí mimo čas, mimo prostor, mimo karmu, mimo reinkarnace, mimo životy. Že to je oblast jakoby mimo vesmír, mimo tady tu hru. Ta hra, to je ten pačakamak, to je ten systém, ten tvořitel, to, co koordinuje a orchestruje ty jevy na těch milionech a miliardách planet, ale tahle ta síla je zatím. Jo, tady to nezajímá. A právě ty andský šamani i ty brazilští jakoby doktoři, mediumální doktoři, mi tvrdili, že na téhle planetě je velmi málo kanálů pro tuhle energii. Jo, že jich je velice málo těch možností, jak tu energii jakoby vést tohoto typu. I v té Brazílii, že de facto bylo velice málo možností, jak tento typ energie sem vést. A proto taky usilovali o to, když už teda se to jakoby otevřelo ve mně, tam v těch grotech, v těch podzemních chodbách, to temeno lebky, aby se to skutečně jako podařilo. Takže já tady to vnímám jako obrovský dar, obrovskou možnost, jako svým způsobem určitý poslání v tom směru, že chci třeba tohleto zprostředkovat. Jo? Věřím, že tahle ta energie je energie čistý lásky, že to je energie, která lidi nesoudí, nehodnotí a která pouze těm lidem v podstatě jakoby pomáhá v danou chvíli. Dostane se jakoby do tohoto světa, do této reality a udělá si tady v tom člověku svoji práci. Asi není náhodný, že určitě není náhodný, že ten dotyčný jedinec se zrovna v ten daný čas dostal do toho sálu, kde se tady s tou energií pracuje, kde se vlastně ta energie do těch lidí vede. Rozhodně ne. Rozhodně je v tom nějaký vyšší plán, že jo. Peťo, mohl bys nám zprostředkovat část tvého léčení? No určitě taky, jestli se mi podaří, já doufám, že se mi povede napojit se na ten zdroj přímo tady.
A není to problém, velice rád, tak na konci můžu zkusit se takhle napojit a snad diváci pocítí účinek. Já myslím si, že jo, když se naladí a pak můžou třeba si zavřít oči, můžou klidně v sedě se uvolnit a já si myslím, že asi pocítí jakoby ten příliv té energie z toho zdroje a to, že ta energie v nich stihne nějakou práci udělat, tak můžu takovou zkušenost, takovou kratší teda zprostředkovat, abychom tady to nedělali, že jo, hodinu, ale pár minut. Ono to někdy stačí, ta energie někdy stihne i během minuty vyřešit nějaký problém, odstranit zdroj nějakého problému. Tak určitě, jo? Jo, moc rád. Tak to se moc těšíme. A v podstatě vůbec nevadí, jestli se to lidi pustí ráno, večer, v poledne. Je to jedno, když vznikne ten kanál, tak prostě je k dispozici a ta energie do nich půjde. Já jsem tady jenom ten most, ten prostředník a kdykoliv si to pustí, to video, tak by to mělo fungovat. Já jsem se tě zeptala na nejsilnější jakoby duchovní zážitek a teď bych se tě ráda zeptala, jaký máš nejsilnější zážitek v paranormálních jevech? V paranormálních jevech já... Nebo vůbec takových jevech nepozemských. Úplně ten, na který nejraději vzpomínáš, nebo který byl pro tebe úplně nejsilnější? Pro mě jsou velice silný výstupy z těla. Jo, protože radikálně přitom to moje já může změnit prostředí. Jo, a když se pohybuješ vlastně jakoby svobodně mimo to fyzické tělo, tak to je velice silný, je to velice silný prožitek. Můžeš se pohybovat skrze stěny, můžeš se de facto jakoby otočením vypínače ocitnout kdekoliv na planetě. To jsou pro mě poměrně silné prožitky. A nebo i mimo planetu, viď? I mimo planetu. Můžeš se pohybovat buď to po planetě, můžeš se pohybovat takzvaným astrálním prostorem. A to je velice zajímavá zkušenost, protože ten astrální prostor má spoustu levelů, spoustu hladin. Je to fascinující zkušenost. A můžeš komunikovat samozřejmě s obyvateli toho astrálu. Jsou to především bývalí lidé, jo? Lidi, kteří už nemají fyzické tělo, čekají de facto na další inkarnaci. A můžeš se s nimi normálně bavit, normálně s nima komunikovat. Včetně třeba lidí, kteří ti byli blízcí a kteří takzvaně zemřeli, jejich tělo teda zemřelo, jo? Ti lidi žijou dál jako entity. To jsem si vždycky říkal, že bych tady to chtěl zprostředkovat co největšímu množství lidí, aby se nebáli smrti. Ale neznamená to, že člověk, když zjistí, že to fyzické tělo, které používá, je jenom takovej skafandr, že by nějak zbytečně hazardoval, nebo že by toužil po smrti a toužil odejít. Naopak, já si myslím, že si to pak tady člověk užívá o to víc, jo? Když má tu možnost mít i to fyzické tělo a v něm tady fungovat, tady v tom typu reality, v tomhle světě. Ano, ale samozřejmě říkal jsem si, je to skvělá věc nebát se té smrti. Spousta lidí se bojí smrti, já bych tady při té příležitosti opravdu moc rád posluchačům všem sdělil, že se není čeho bát, protože je to jenom smrt těla. Tím jsem si dneska opravdu jist, můžu říct, protože jsem mohl komunikovat i se svými blízkými po jejich fyzické smrti. A ať to byly třeba moje prarodiče, jo, nebo moje matka třeba. A vím, že skutečně v tom astrále ty bytosti dál žijí, mají tam možnost pohybu, možnost působení. A to prostředí je velice zajímavý, ten astrální prostor je velice zajímavý. Je tam spousta velice odlišných oblastí, jakoby frekvenčně odlišných. A pro mě třeba tohleto jsou velmi zajímavé zážitky, protože já de facto se tam pohybuju tak, jakoby bych už byl po té fyzické smrti, jako bych neměl to fyzické tělo.
Jo, když jsem tam, tak dokonce řada těch bytostí to neumí poznat. Že už, jestli jsem už jakoby po fyzické smrti nebo nejsem. A tohle ti dává obrovskou svobodu, rozšiřuje to vědomí. A jak jsi říkala správně, ano, lze se dostat i mimo planetu Zemi, ale je to trošku obtížnější. Tam jakoby procházíš něčím, obrazně by se to dalo popsat jako taková dekomprese vibrační, jako když potapěč se chce vynořit nad hladinu, nemůžeš se jakoby vynořit prudce a měníš se, protože když jdeme na tuhletu planetu, tak se jakoby překonfigurujeme. Jo? Jakoby nakonfigurujeme sebe sama určitým způsobem, abychom byli schopni vstoupit do systému téhle planety. Ale lze to, lze se dostat i mimo tuto planetu, lze se dostat do dalších světů. Já si vzpomínám na dobu v Rusku, když jsem tam měl možnost nějakou dobu, dá se říct, pracovat v takovém týmu dálkových pátračů, což byli lidi, kteří měli určité úkoly a byli to lidi, kteří dokázali se vymístit z fyzického těla. To bylo ještě v 90. letech minulého století, kdy Rusko se zdálo být nadějnou zemí. Byla to ještě tehdy relativně demokratická země. A tyhle ty výzkumy se tam dělaly a bylo možné se z toho těla teda vymístit i ve skupině dalších lidí, nebo jsme měli nějaký cíl a ten cíl dostalo víc lidí, takže jsme dosáhli jednoho cíle a prozkoumávali ten cíl. A pak se vyhodnocovaly ty výsledky. Já si myslím, že dálkové pátračství má obrovskou budoucnost a že by se tadyto lidi měli učit, protože můžeme takto poznávat vesmír a můžeme takto zjistit o vesmíru spoustu věcí, aniž bychom museli stavět nějaké rakety a stavět něco takového, abychom se přemysťovali fyzicky kosmem. Samozřejmě, že i to je potřebné rozhodně, ale měl jsem teda tu možnost si kontrolovat ty výsledky. Jo, a zadávali nám právě určité teda cíle, takže jsme prozkoumávali určité oblasti ve vesmíru. A to je velice zajímavé, zjišťovat si, kde jsou, jaké formy života. Samozřejmě, že to je subjektivní vjem, jo? Ale když ten subjektivní vjem má víc lidí, tak statisticky už to získává nějakou míru, jakousi míru objektivity. Když třeba 20 lidí je vysláno nezávisle k jednomu cíli a popíšou ho stejně. Jo, tak jsme takhle zjišťovali určité, řekněme, procesy ve vesmíru a to, jak vypadají povrchy různých planet. A tam, kde to nějakým způsobem technologickým bylo možné ověřit a ověřovalo se to, tak se zjistilo, že ty výsledky jako odpovídají někdy skoro na 100% realitě. A tam, kde to nešlo ověřit, no tak samozřejmě tam je možný potom jenom říci, že čím víc lidí je vysláno nezávisle na sobě k tomu cíli, tak tím líp se dá potom ten cíl nějak zmapovat. A rozhodně takto si myslím, že lidstvo by mělo pracovat, aby si ohmatalo ten vesmír, protože lidská mysl má fantastické schopnosti a dohlédne mnohem dál než třeba Hubbleův teleskop. Mnohem dál. To určitě. Jo? A v nulovém čase se můžeš pohybovat tím vesmírem a zjišťuješ spoustu zajímavých věcí. Dá se vstupovat i do paralelních světů a vstupovali jsme takto i do paralelních světů a zjistili jsme, kolik tady je paralelních světů. Jsou třeba světy, kde žijí lidé, kteří mají jenom 3 prsty, jo? Kteří mají třeba mnohem bledší pleť, mají strašně jemný vlasy jako chmíří, třeba jako kachní peří. A přesto jsou to civilizace, jsou to lidstva, paralelní lidstva. Je tady spousta světů. Takže tohle to pro mě jsou jako velice silné zážitky.
No a to bych přál každému. A taky se snažíme samozřejmě na během práce, ať už je to práce v Peru, třeba za pomoci šamanů, mých kolegů, přátel, nebo na seminářích tady v Čechách, v lidech probouzet tuhletu schopnost toho vědomého vymístění z těla. A myslím si, že tohle to může člověku strašně změnit život k lepšímu. To rozhodně. Dostal jsi se k sobě domů? Jako myslíš do domovských nějakých realit? Domovství tvé duše, myslím. Nebo úroveň, z které pocházíš. No, z které pochází tvá duše. Částečně. Jaký to pro tebe bylo? No. Ten návrat k sobě, k domů. Já jsem prožil jeden ze silných návratů, zase to bylo teda v Peru. Vlastně to bylo více návratů. Jeden jsem prožil v jedné taky jeskyni horské, kde v Andách zase, kde jsem měl možnost to tělo opustit na 3 dny, což byla velice dlouhá doba. Jeden zajímavý návrat jsem prožil, když jsem se zřítil do rokle, ale nic se mi nestalo, jenom jsem spadl na nějakou skalní římsu a ku podivu se mi nestalo nic, ale vyhodilo mě to z těla. A myslel jsem si, že jsem zažil smrt fyzickou, ale nebyla to fyzická smrt. A v obou případech jsem se dostal velmi daleko od planety Země a zažil jsem jakýsi návrat, nějakou reminiscenci a skutečně jsem měl možnost se dostat do nějaké dimenze zřejmě vyšší měrnosti. To prostředí není tak jednoduchý popsat, jakoby z pohledu 3D prostoru. Určitě by to nějak šlo, ale bylo by to trošku náročné to popsat. A měl jsem tady možnost komunikace teda s bytostma tady z těch sfér, takže to byly silné, samozřejmě velice silné zkušenosti v tomto směru. A určitě každému bych doporučoval naučit se minimálně se vymístit z fyzického těla, když chce, aby měl možnost se podívat na sebe a na svůj život z úplně jiné perspektivy. Tohle to je úžasná věc. Úžasný je to, když se jakoby napojíš na ten supersystém bytí a uvědomuješ si, že vše je řízeno jakýmsi duchem, jak říkají Indiáni, vše řídí velký duch. A je to skutečně něco jako inteligence, je to nějaký inteligentní energeticko-informační pole. A když pak funguješ v tom režimu, že ty, jak říkají Indiáni, můžeš toho ducha kdykoliv o cokoliv žádat, o informace, o cokoliv, ale i ten duch může žádat tebe kdykoliv de facto o cokoliv. Když jakoby ten duch potřebuje tě někam vyslat a ty tam jdeš, jedeš tam, děláš tam nějakou práci. A to je takový stav, kdy už neexistuje osamění té bytosti, té entity, kdy vlastně jsi entita, jsi bytost, ale částí sebe jsi něco většího, jsi vlastně ten supersystém. Cítíš, že ten supersystém se může projevovat skrze tebe, že skrze tebe svým způsobem žije něco obrovského. Jo, supersystém bytí. Tohle to bych lidem velice přál, aby byli schopni tady to prožívat a pevně věřím, že v dalších staletích postupně krok za krokem se k tomu lidi dostanou. Jak říkají Indiáni v Andách, teď jsme v době velkých změn, v době Pachacuty, v době, kdy se věci mění a pak přijde doba Taripai, doba, kdy budeme schopni vidět se navzájem tak, že pochopíme, že jsme duchové, že jsme spiriti. Jo, je to taková jakoby doba spiritokracie, jo, kdy vlastně vláda duchů na zemi nastává, že lidé poznají, že jsou duchové v tělech. A je už to doba hlubokého vcítění se do druhých lidí, do druhých bytostí. A měla by to být doba, kdyby všichni lidi, nebo aspoň většina, měla být schopná vědomě se vytělesňovat, takže všichni poznají, že jsou duchové, že jsou spiriti. V to věří teda ti anští mistři, že to nás čeká v budoucnu, pokud překonáme všechny ty zkoušky, peripety, úskalí. No a pak má přijít doba
Munaj, doba lásky, doba velké lásky, kdy budeme nejen opouštět tělo, ale budeme schopni materializovat kdekoliv svoje tělo, na jakékoliv planetě. A když budeme chtít být hmotní, budeme hmotní. A budeme mít tělo. Zmaterializujeme si tělo, kdy budeme pravděpodobně jakoby tu inspiraci k té materializaci čerpat ze svých minulých životů, pokud budeme chtít. A nebo ve své fantazii si vytvoříme tělo takové, jaké budeme chtít mít. To je ta doba Munaj. A to je doba, kdy vlastně kdykoliv, jakýkoliv člověk bude schopný to tělo dematerializovat dle potřeby a bude schopný fakticky fungovat nezávisle na organické hmotě. Jo? Nebude muset jíst, pít, jo? Cokoliv, spát, dýchat a bude vlastně fungovat jako takový svazek vědomí, jako zhluk, energie a informace, který se může rychlostí myšlenky pohybovat kamkoliv skrze vesmír. A když se dostane třeba na planetu, kde je jiná gravitace, nebo prostě jiné životní podmínky a jiná atmosféra, tak se tam zmaterializuje tělo, pokud vůbec bude chtít se tam pohybovat v materiálním těle, odpovídajícího typu. Jo, a takhle by měla vypadat budoucí lidská evoluce, jak ji vidí ti anští mistři. A myslím si, že pokud něco takového nás čeká, tak je to úžasné. Takže snad budoucnost ospravedlní všechny ty hrůzy, které jsme spáchali a pácháme, to, co jsme prožili v minulosti, všechna ta veliká dramata lidských dějin, i v té bídě, i v tom patosu, to všechno, co jsme prožívali, ty vypjaté emoce, tu bolest, to všechno by mělo být v podstatě z hlediska těch andských mistrů ospravedleněné naší budoucností, naším budoucím vývojem. Ti anští mistři říkají, že člověk budoucnosti se od současného člověka bude lišit, jako se motýl liší od housenky. Jo, že bude schopen de facto fungovat kdykoliv jako duch, dá se říct jako duch, čistý duch, a kdykoliv taky jako hmotná bytost. Jo, takže snad teď, pokud bychom to chápali tak, že teď probíhá ta doba Pačakuty, doba velkých změn, tak snad ta doba, až proběhne, a snad proběhne co nejdřív, tak potom bude přicházet postupně ta doba, kdy teda lidi budou schopni vědomě opouštět tělo a kdy taky v té době Taripaj každý bude schopný si vzpomenout na každý svůj minulý život. Jo, že ta vnitřní paměť, říkají indiáni, bude aktivní v každém člověku. To je ta paměť Kanaj, ta vnitřní paměť Kanaj, která obsahuje všechny ty reinkarnační vzpomínky, tak v každém člověku se otevře, v každém člověku bude aktivní. My se snažíme na těch akcích taky k tomu přispět. Já se snažím naučit lidi ta anská cvičení, během kterých se aktivizuje ta energie v břiše, a tím, že se to břicho aktivizuje, tak vlastně mimo jiné teda dochází taky k otevření té vnitřní paměti. Takže člověk si pak poměrně velmi jasně vzpomene na ty životy, které už prožil. A to taky znamená obrovskou změnu v životě toho člověka, protože je schopen sebe sama chápat jako de facto nesmrtelnou bytost. Jo, jako bytost, která jenom používá ta těla, ale v podstatě žije pořád dál. Jo? Petře, co by si tak ještě na závěr rád vzpomněl? No, především bych rád inspiroval každého člověka k tomu, aby rozvíjel svoje schopnosti, aby aktivizoval své energetická centra, aby se nebál žít, aby se nebál změn ve svém životě. Ty změny v životě mohou probíhat netušenou rychlostí. Někdy velice přitom pomáhají synchronicity.
Každý člověk, který si víc aktivizuje svoje energetická centra, může pak víc pomoct dalším lidem totiž. Tohle to je úžasné. Tohle to je úžasná věc. Já vím, jakou rychlostí někdy se mění lidské životy, třeba v Peru, když tam s lidmi pracují šamani. Já samozřejmě s nimi pracuji. Oni především sami se sebou pracují. Ale nejen v Peru, i tady lze uskutečnit strašně moc věcí. Připravujeme teď na léto, na červen pobyty na Šumavě, což je hodně čisté prostředí. Já věřím, že tam se uskuteční silná práce. Připravujeme zase pobyty v Chorvatsku, na Istrii, u čistého Jaderského moře. I v Evropě lze uskutečnit spoustu práce na sobě. Takže já především bych každému člověku přál to, aby dokázal svůj život prožívat v radosti, v harmonii, aby se lidi nebáli žít a aby se nebáli taky milovat, aby se nebáli vyjadřovat svoji podstatu, aby se vůbec nebáli. Člověk se nemusí až tak moc bát. Lidi jsou často hodně drceni zdravotními problémy, ekonomickými problémy, ale jsme duchové, jsme spiriti. A dokážeme v podstatě všechno zvládnout. Ve skutečnosti někdy to vypadá velmi náročně. Někdy ten život je opravdu těžký tady na této planetě, je náročný a každému bych přál, aby i v těchto chvílích, v těchto situacích si byl schopen uvědomovat to, že je nesmrtelnou bytostí, že je spirit, aby se nenechal ničím zastrašit, aby se nebál. Ten strach strašně snižuje vibrace. A když milujeme, tak se přestáváme bát. Jsme spontánní. A to je strašně důležité. Přál bych si, aby se lidi nebáli být takový, jací jsou v tom směru, aby se nebáli vyjadřovat jednoduše tu svoji hlubší podstatu, protože se to vyplácí. Vyplácí se to. V tomhletom světě se vyplácí milovat, vyplácí se, zní to banálně, ale vyplácí se být poctivý, vyplácí se neubližovat jiným bytostem. Hodně se to vyplácí. Neustále nás sleduje jakýsi vyšší intelekt. Neustále. Jak jsem říkal na začátku toho našeho povídání, tak já v podstatě každý den zažívám velice silné synchronicity. Velice silné. Jenom namátkou, jenom abych třeba pobavil. Teď jsem byl v Táboře ve svém rodném městě, navštívil jsem tam galerii. Myslím, že se to jmenuje Galerie Uradnice, kde vystavuje teď obrazy můj otec Jaroslav Chobot se svojí přítelkyní Evou. A jsou to moc pěkné obrazy, krásná dílka. A fakticky ty obrazy vznikly tak, že oni oba absolvovali přes 100 ceremonií ayahuaskových šamany. A pracovali, meditovali na silových místech, především v Andách. No, mému otci teď bude 80 let a má fyzickou kondici, já bych řekl, tak čtyřicátníka. Ty treky, které dělají v Andách, když jsem zjistil, jaké dělají treky ve výškách kolem 5000 metrů, nebo kde je obrovské převýšení, kde lezeš na ledovce a pak zase dolů na úroveň jakoby tropů, jo, do hlubokých údolí, kde jsou jakoby tropy a pak zase nahoru. A to byly treky, které nezvládali ani profesionální sportovci, kteří tam třeba se mnou před lety byli, vykašlávali mi tam krev a nebyli schopni ujít ten trek a oni to ujdou, jo, bez problému. A to je taky příklad toho, nebojte se takzvaného stáří, stárnutí, nebojte se věku, to jsou všechno iluze, to jsou všechno naprosté iluze. A k té synchronicitě, no a tam, když jsem viděl ty zářiče, protože ty obrazy jsou zářiče, vznikaly vlastně jako takové podprahové působení
té ayahuasky, nebo ta ayahuaska otevřela jim nějakou dimenzi a učila je. A jsou to abstraktní obrazy, ale jsou to obrazy, které vyzařují silně energii a některé aktivizují třeba střed břicha, jiné aktivizují střed hrudi, některé léčí, některé vytvářejí ochranu clonu kolem člověka. Tak jsem si říkal, to je škoda, aby takovýhle obraz měl jenom jeden člověk. Je to škoda, když si ho koupí jeden člověk, tak bude v jednom bytě nebo v jedné místnosti a bude to pomáhat jednomu člověku. A pomáhá to hodně. Já vím, že třeba profesionální hudebníci si tady ta dílka kupují jako zářiče. Nabíjejí se z těch obrazů, aby mohly fungovat. A může to fungovat perfektně jako ochranné zářiče, protože v podstatě je to malováno skrze podvědomí v určitých transových stavech. Velice dobře to funguje. Tak jsem si říkal, to je třeba něco s tím udělat. Ideální by bylo to nějakým způsobem nakopírovat, vytvořit nějaké kopie těch obrazů, jako jakési prostě kopie, jo? Něco jako když si pověsíš na zeď plakát. A třeba zalaminovat nebo tak. Jo. A že by to vlastně fungovalo taky, protože to bude fungovat taky, ta kopie. No a pak jsem jel z Tábora do Prahy a v autě jakoby náhodou jsme potřebovali si pustit navigaci, aby to mluvilo, ta navigace. A místo toho se tam pustilo rádio, který já nikdy neposlouchám v autě. Pustilo se rádio a pustilo se na začátku nějakého pořadu, kde někdo četl povídku z 60. let, povídku o nějakém malíři, který vytvářel obrazy tím, že vyškrabával jehlou na lino ty věci. A to je strašně málo používaná technika, takhle přesně pracuje můj otec. A pustilo se to ve chvíli, kdy já jsem uvažoval, jestli udělat ty kopie. Jestli to bude fungovat dostatečně. Ale já už předtím jsem se na to nalaďoval a ta odpověď byla ano, bude to fungovat. Ale to se pustilo v té chvíli přesně na začátku toho pořadu. Jo, a v galerii nějaké, a bylo, začínalo to tím, že někdo prochází galerii a že tam visí tyhle ty obrazy. Jo. Takže úplně jasná synchronicita a tohle to se mi děje každý den. Takže tady je nějaká vyšší inteligence, která neustále s námi komunikuje. A když my se tomu otevřeme, tak i skrze tyto znaky, nejen telepaticky, nejen vnitřní komunikací, ale i skrze tyto vnější znaky, kdy se narušuje naprosto jakákoliv matematická pravděpodobnost čehokoliv, tak tahle ta vyšší inteligence s námi komunikuje. Což je taky úžasný pocit. Vědět, že de facto neustále tě sleduje cosi vyššího, cosi inteligentního, láskyplného, co tě naviguje v životě, co ti dává jeden znak za druhým. To je úžasný pocit, kdy cítíš každou svoji buňkou, že tenhle ten vesmír je živý. Že to je živý organismus, za kterým stojí živé vědomí, úžasné vědomí. A že ty jsi toho součástí, že ty jsi buňkou toho organismu. A teď se můžeme stát buňkou organismu, který protýká nebo bude protýkat skrze tebe, nebo buňkou božské energie. Pokusím se určitě, budu moc rád, když se to povede, drazí přátelé. Můžete se teď soustředit na příjem této božské léčivé energie. Já teď z terapeutických důvodů tady si dovolím na chviličku tykat každému divákovi. Zavři prosím oči, uvolni se prosím, uvolni svoje ramena. Úplně se uvolni. Dýchej klidně a pomalu. Představ si prosím, že tvoje tělo je jakoby průhledné. Je prostorné, průhledné.
jako by bylo z křišťálu. Stěny tvých plic jsou průhledné, třpití se. Hrudní koš je prostorný, lehký. Na nádechu se tvoje plíce vždy nádherně elasticky rozpínají, nabírají do sebe vzduch. Na výdechu se zase elasticky stahují a ty vydechuješ vzduch. Úplně se teď prosím uvolni a přijmej tu sílu božské milosti. Ta síla má mnoho jmén, staří Slované ji říkali živa. Říkal se jí Duch svatý, Indiáni ji říkají božské světlo. Je zde jediný božský zdroj. A vnímej tu energii, jak do tebe teď vstupuje, jak do tebe vchází. Všimni si, že chvílemi může být příjemně chladivá, třpitivě bílá nebo stříbřitá. A chvílemi může být teplá, zlatá, může být i žhavá. Chvílemi to může být směs žhavých zlatých energií a chladivých bílých energií. Nech tu energii do sebe teď prosím vstupovat mocným proudem, nadechuji do sebe. A vnímej, jak ta energie do tebe vstupuje a nech teď během svých dalších dechů vstoupit do sebe maximum této božské síly. Je to inteligentní, živá síla. Vnímej, jak ta energie teď do tebe vstupuje, vstupuje do každé tvé buňky, zmocňuje se každé tvé buňky. Zmocňuje se každého tvého orgánu. Nech ji prostoupit i kůží, stěnami těla. Nech ji prostoupit celým svým mozkem, lebkou. Vníme, jak spolu s tou energií do tebe vstupuje pocit hlubokého blaha, hlubokého klidu a blaha. Pocit extatického blaha, extatické slasti. Vnímej, jak ta energie do tebe vstupuje, jak tě naplňuje. A během několika dalších svých dechů nech tu energii naplnit tě až po okraj. Vstupuje teď do tebe obrovské množství té nejčistší energie, toho nejčistšího světla. Je to něco jako jemná světelná mlha. Je to inteligentní živá síla. Ta síla ví naprosto přesně, co má teď v tobě udělat, co má teď během tvých dalších dechů v tobě změnit, co má napravit, co má vyléčit, v čem tě má posílit, co má z tebe odstranit. Dýchej pomalu, plynule. Cítíš, že ta energie je čirá láska. Ta nejintenzivnější láska. Nech tu energii do tebe vstupovat, nadechuji do sebe. Jakoby se úplně otevři do kořán příjmu té energie. Vnímej, jak ta energie do tebe teď vstupuje. Děje se to teď, probíhá to teď. Nech tu energii úplně tebou prostoupit. Vníme, jak ta energie prostupuje celým tvým tělem, jako by tvoje tělo bylo průhledné, jako by kosti, klouby byly průhledné jako ze skla. Nech tu energii úplně tebou prostoupit. Nech ji úplně tebou prostoupit. A teď ji nech v sobě působit. Dýchej teď prosím pomalu, klidně. Dýchej teď pomalu a klidně. Dýchej zhluboka, pomalu, klidně. Tělo je jakoby průhledné, prostorné a vnímej, na co se v tobě ta energie teď zaměří. Můžeš to pocítit. Může se zaměřit do konkrétního orgánu.
může se zaměřit do jakéhokoliv místa v tobě. Nech tu energii teď chvíli v sobě pracovat. Uvědomuj si, co teď v sobě cítíš, kde ta energie v tobě pracuje. Kde se jakoby nashromáždila, kam se soustředila. Může být v tobě chladivá nebo žhavá, může se to měnit. Může v tobě pulzovat, rotovat, vibrovat. Může působit všude v tobě, nebo si může vybrat jedno místo v tobě, kde je třeba odvést nějakou práci. Ta energie přesně ví, co teď má v tobě udělat. A změní teď tvůj život co nejvíc k lepšímu. Dýchej klidně, pomalu, zhluboka, nech tu energii v sobě pracovat. Pracuje v tobě teď, děje se to teď. Uvědomuj si, kde ta energie teď právě v tobě pracuje. A nech ji v sobě vykonat její práci. Ta energie tě může čistit nebo tě nabíjet novou životní silou. Může tě opravovat. Můžeš přitom pocítit kdekoliv v sobě příjemný chlad nebo i ten nejsilnější žár. Ta energie v tobě může cokoliv rozstavit, přestavět, změnit. Může tě nabíjet novou životní silou. Dýchej teď prosím pomalu, klidně. Pomalu, klidně, zhluboka. Tělo je průhledné, lehké, prostorné. Ta energie teď v tobě může snadno pracovat. Nech tu energii teď odstranit z tebe zdroj problému, který chceš odstranit. Dýchej klidně a pomalu, klidně a pomalu. Ještě víc teď prosím zpomal svoje dechy. Vnímej, jak ta energie v tobě intenzivně pracuje, pracuje v tobě teď, děje se to teď. Nechám tu energii teď odvést v tobě klíčovou práci. Jenom sleduj, co se teď v tobě děje. Co teď v sobě cítíš? Dýchej klidně, pomalu, klidně, pomalu. Soustřeď se na pocity v sobě. Vnímej pocity v sobě. Ta energie v tobě pracuje teď, děje se to teď. Nech ji odvést její práci v tobě. Během několika dalších tvých dechů ta energie dokončí svoji práci v tobě. Jak ji dokončí, tak ta energie z tebe jakoby vystoupí ven, rozptýlí se v prostoru jako třpitící se světelná mlha. A pokud v tobě zůstane něco z té energie, je to v pořádku.
ať už to bude chladivá bílá energie nebo teplá zlatá energie. Pokud v tobě zůstane něco z té energie, je to v pořádku, má to tak být. Ale nech teď tu energii úplně dokončit její práci v tobě. Všimni si toho, že většina té energie z tebe jakoby vystoupí ven, rozptýlí se v prostoru. Pro člověka je to příliš silná energie, než aby v něm všechna zůstávala. Ale pokud v tobě zůstane část té energie, je to v pořádku, má to tak být. Tak, výborně. Až otevřeš oči, budeš se cítit velice dobře, odpočinutě. Hlava bude lehká, čistá. Tělo bude pohyblivé, pružné, lehké a ty vstoupíš do nádherného života, ve kterém se ti bude nesmírně dařit ve všech ohledech. Po práci toho světla v tobě se ti bude nesmírně dařit ve tvém životě. Čekají tě nádherné měsíce a roky života. Po práci toho světla v tobě bude tvé tělo perfektně a skvěle fungovat. Po práci té božské energie v tobě bude každý tvůj orgán perfektně a skvěle fungovat. Celé tvé tělo od této chvíle funguje perfektně a skvěle. A funguje od této chvíle dech za dechem, den za dnem, stále lépe a lépe ve všech ohledech, ve všech významech. Teď prosím v duchu několikrát zopakuji větu, žiji nádherný božský život. Na nádechu v duchu vyslovuji, žiji nádherný, na výdechu božský život. Od této chvíle žiješ doslova v blahu a lehce, ať už to pro tebe znamená cokoliv konkrétního. Od této chvíle žiješ nádherný, doslova božský život. Ví to každá tvá buňka, každé tvé buněčné jádro. Ví to každá oblast tvého podvědomí a vědomí. A tak to také je, tak to je, tak to je. A teď prosím, otevři oči. Děkuji. A drazí diváci se mohou rozhýbat. Tak snad se nám to povedlo. Já myslím, že jo. Petě, moc ti děkujeme. Já taky moc děkuju za tuto příležitost. No a... žijme nádherný božský život. Tak, přesně tak. A buďme šťastní. Moc děkuju, Alžbětko. No a... brzy zase na viděnou. Budu se těšit, až se vrátím z Peru. Určitě, my taky. A pro drahé diváky, mějte se všichni moc krásně, milujte se navzájem a ničeho se nebojte. Adios.